Jsem měl možnost se s panem mistrem Benešem v Praze potkat několikrát. Musím říct, že na mě silně zapůsobil. Je to člověk i přes ten pokročilý věk, který má obrovské charisma. Myslím, že si na nic nehraje. Při tom všem, co dokázal, tak je to velice skromný člověk, který má pokoru k výtvarnému umění, ale k životu vůbec. Říkám to z toho důvodu, že nevždy se s tím, jako člověk, který celý život se věnuje výtvarnému umění, se s tím takto setkávám. Dneska je i celá řada malířů, kteří zatím toho ještě tolik nedokázali a naopak vystupují velice sebevědomně, jako kdyby byli oni ti nejlepší na světě. A myslím si, že právě pan mistr Beneš je příkladem toho, jak by měl každý umělec k tvorbě a k životu přistupovat.